Dobrý den, já jsem vaše nová třídní učitelka a budeme společně válčit 4 roky. Jak to nevyšlo, no. Tak, kdo cekne, dostane test, mám jich tady fůru. Martinek, to, že si paní učitelku na češtinu to pomlouval. A co ty, jako, co ty špatný známky, proč neděláš úkoly? Pančelko, dejte se s náma, my to nikomu neřekne. Ale jenom trošku. Pančelko, máme díru ve dveřích. Tak to někdo opraví, no. Petr? Milan. Aha, to je jedno, stejně je to podobný. Lucka. Já sama nedá. Těsně vedle. Hele, budem penízky, korunky, prašule, jedeme výlety, exkurze, pojedeme všude, pojedeme do Ameriky, pojedeme do Austrálie, do Nového Zelandu, kam byste chtěli, jedeme.